Dneska točím vlog, protože jdu na zápas Hradec Litvínov a vás vezmu sebou. Takže co z toho si máte odnést? Když jsou nějaké dva útvary podobné, znám poměr podobnosti a mám dopočítat, znám rozměry jednoho z nich a mám dopočítat v našem případě obraz, tak vždycky tak, že danou stranu násobí poměrem podobnosti. Což vyplývá z tohohle, tím je daná podobnost, že obraz u vzoru rovná se poměr podobnosti, tak já teď z téhleté rovnice jsem vyjadřovala obraz. Takže K, pozor jo, jako to je vyjádření pro obraz. Obraz znamená K krát příslušná délka. Partnerem hradeckého hokeje je Rádio Černá Hora. Rádio Černá Hora. Víc. A samozřejmě se těšíme, že budete pořád kampaní především domácímu týmu. Show lidi, hokej skončil. Prohráli jsme 3-2, no a stává se. Zítra vyhrajeme. Jo, kámo, děkuji, že jste se podívali a čau.